Dobrý den, v tomto videu si ukážeme, jak si stáhnout nějaké video z YouTube do svého počítače. Je to velice jednoduché. Najedete si na program, který si chcete stáhnout, čili na příkazový řádek si je najdete a před YouTube napíšete jednoduše dvakrát písmeno ES. Pak zmačknete Enter a naskočí nám tady takovýto programek. Počkáme, až se to nahraje. A teď klikneme tady na MP4 a program se nám začíná stahovat. Pokud máte Google, tak se vám bude stahovat tady dole. Pokud máte nějaký jiný program, tak samozřejmě se vám může stahovat někde jinde. Délka stahování je samozřejmě odvislá na tom, jak dlouhý tento program je. Tento program je krátký, já jsem si vybral, jak říkám, krátké videjko, aby nám to ukázalo, aby jsme nemuseli dlouho čekat. Takže jak toto máme stáhnuto, tak si zobrazíme všechny stažené soubory. A tady už vidíme program, který jsme si stáhli. Takže co s ním teď můžeme udělat? Můžeme si ho hodit na plochu, například. Čili přitáhneme si ho na plochu. A nyní ho můžeme z této plochy třeba si znovu nahrát do videa, na YouTube. Takže když se najdeme na YouTube, ale upozorňuji, že musíte být na YouTube zaregistrovaní a přihlášení, tak tady kliknete na nahrát a velmi jednoduše si toto videjko, které jste si stáhli, přetáhnete tady. Tak, teď si to už můžeme zvětšit a nyní vidíte, že se nám to tady nahrává. Tady najdete řádek nebo příkaz, pod kterým se vám toto video zobrazí potom na YouTube. Jak říkám, i tady záleží na tom, jak to video je dlouhé. Tady se nám ukazuje, vidíte, že máme zpracováno 83% a pomalu to pokračuje. Potom můžete samozřejmě s tímto videem dále pracovat. Do popisu si můžete dát nějaké pokyny, například registrační link, nebo něco, co potřebujete. Můžete si tady taky nahrát vlastní miniaturu. Důležité je, že jak to video se nahraje, čili jak tady se vám ukáže, že máte zpracováno 100%, kliknout na, tady už vidíte, zpracování bylo dokončeno, takže kliknete na publikovat a videjko máte uloženo na YouTube. Přijde vám domů samozřejmě mail, kde uvidíte, že jste se správně nahrali na video. Tady máte znovu ten svůj odkaz na toto vaše video. Nyní si můžete ještě přejít do správce videí. To znamená, že si tady můžete to video různě upravovat. To znamená, že najdete si tady na upravit a teď tady vidíte, co můžete dělat. Můžete si tam dát titulky nebo skryté titulky, to se dělá tak, že tady si na toto video najdete, přidat nové titulky, vyberete si jazyk, například češtinu, tak tady si napíšete nové titulky, když si je tady napíšete, tak zmačknete tady to plus a tady se vám objeví, jak dlouho ty titulky chcete zobrazovat, tak třeba si tady napíšete 10 vteřin nebo 15 vteřin a uděláte Enter. To je jedna věc, co si můžete udělat. Pak tady máte ještě další možnosti. Například si můžete vylepšit ten obraz, protože někdy to není to nahrání úplně dobré. Stačí tady dát rychlé opravy a video, vidíte, tady máte původní vzhled videa, tady máte náhled videa už po úpravě a až vám to celé sjede, tak video je upravené. Potom samozřejmě nezapomeňte dát uložit. Čili je to velice jednoduché a věřím, že vám to pomůže k tomu, abyste si mohli stáhnout něco, co potřebujete a máte strach, že se vám to video někdy z toho YouTube může ztratit. Takže děkuji vám všem za pozornost a nashledanou.